Jsme v sále České národní banky, protože se domnívám, že Česká národní banka je nezávislou institucí a my se domníváme, že tento prostor České národní banky dává všem účastníkům konferenci takový prostor nezávislosti. Tady se nemusí cítit, že jsou poplatní jedné politické straně nebo jednomu ekonomickému směru. Tady si můžou říct všechno. A to si myslím, že je výborný začátek i pro ten náš projekt Mapa úspěchů. Dneska tady bude iniciační konference, která by měla být takovým vstupem do velkého projektu, který jsme společně Czech Top 100, Česká televize, Český rozhlas a Grayling agentura dohodli. My jsme pozvali na dnešní konferenci samozřejmě všechny představitele, kteří hráli v těch 25 letech určitou roli, ať už to byli předsedové vlád, nebo ať to byli prezidenti, ať to byli ekonomickí ministři, ale současně to nemuseli být ministři, ale mohli to být nějaký profesoři, mohli to být ti, kteří přinášeli do toho vývoje české ekonomiky myšlenky, na které jsme předtím nebyli vůbec zvyklí a najednou oni přišli a byla z toho revoluce. Máme tady zastoupení, já si myslím, dvou takových zásadních proudů, které v ekonomice za těch 25 let byly, a to je ten pravý proud, představující vlastně tým Václava Klause a ten možná středově levicový tým pod hlavičkou Miloše Zemana a jeho představitele samozřejmě, ať už Mirek Gregor nebo pan Fencl nebo další jsou tady. A já si myslím, že ta diskuze bude v tomto směru dvojaká, ať už pravicově, anebo levicově, středově orientovaná. Do sálu v tuto chvíli vchází prezident České republiky Miloš Zeman. Dobrý den, dámy a pánové. Hlavním motivem mého vystoupení je cosi jako laudácio pro mého dlouholetého přítele Jana Struže a poděkování za to, že organizuje akce na podporu toho, co se často nazývá ostrovy pozitivní deviace. Protože slovo úspěch téměř vymizelo z našeho slovníku a bylo nahrazeno slovem katastrofa. Mimochodem, kdyby to byla alespoň Schumpeterova kreativní destrukce, dalo by se o tom mluvit, ale v daném případě je vždy zobrazován spíše bankrot nebo podvodník, a právě proto je dobré vyzdvihovat úspěšné podnikatele. Honza Struž v tom programu navrhoval celou řadu témat a podívat se na průběh ekonomického vývoje posledních 25 let by vyžadovalo daleko delší čas než 10 minut, jimiž vás chci občasnit svým projevem. Dovolím se proto upozornit pouze a jedině na jev, který je často v našich diskuzích opomíjen. A to je případ, kdy přes xenofobní úvahy o tom, že nás vykoupí zahraniční kapitál a že tady pomalu nebude žádný domácí podnikatel, se díky Bohu projevil pravý opak. Malí podnikatelé se stali středními, někteří střední podnikatelé se stali velkými a ta expanze domácího kapitálu se projevuje celou řadu forem, ať už tím, že Kellner kupuje Telefoniku, ať už tím, že Mitas buduje své podniky ve Spojených státech, a mohl bych najít desítky případů,
skutečně efektivního českého kapitálu, který expanduje i do zahraničí.